Je to právě souhvězdí Perzea, ze kterého zdánlivě vyletují meteoroidy. Právě ty každoročně pozorují navštěvníci Uherskobrodské hvězdárny. Lidově se jim říká slzy svatého Vavřince a jedná se o meteorický roj, který vznikl z komety Swift-Tuttle. Rozvoj je činný zhruba od poloviny července do 24. srpna. Maximum přichází mezi 11. a 13. srpnem. Letos v pondělí 12. jich nejvíc mohlo být vidět po půlnoci. Jejich pozorování na hvězdárně v Uherském Brodě začalo už v 90. letech. Chtěl jsem tímto pohledem vlastně nejdřív ukázat tu meteorickou astronomii, čili nějaké povídání o tom, co jsou to meteory, meteorické roje, a samozřejmě, že každý rok jsem to nechtěl opakovat, to téma, tak jsme to prokládali různými tématy, kdy pozorování zůstalo stejné, to znamená pozorování Perzeid. Obloha se ale v pondělí večer pomalu zatahovala. Kdo si pospíšil, viděl aspoň jiné kosmické objekty, třeba měsíc. Nikdo z návštěvníků ovšem nepřišel o přednášku astronoma Rostislava Rajchla, vztahující se k letošnímu 11. 50. výročí příchodu Cyrila a Metoděje na Velkou Moravu. Dozvíme se tam, že vlastně Cyrila Metoděj stáli, dá se říct, u zrodu té křesťanské astronomie, čili kalendář hlavně, ale ta astronomie na jižní Moravě nebo na Moravě vůbec je zajímavá i z hlediska prehistorie, protože vlastně první záznamy pozorování měsíce máme vlastně z doby lovců mamutů. Vedoucí Uherskobrodské hvězdárny se ale zaměřil na nebeskou klenbu v 9. století. Vzdělanci, včetně Konstantina, studovali astronomii. Znalosti z této vědy pak uplatňovali například při stavbě kostelů. Orientací jejich podélných os k východu slunce souvisí se dnem v roce, kdy se slaví svátek svatého, kterému je svatostánek zasvěcený. Ale co je zajímavější podle mého názoru je to, že ty kostely, ty nejstarší tady ty základy vlastně, to zbyly základy jenom, tak tvoří vlastně určité linie, spojnice, které míří k východům z důležitých úplňků. Úplněk přitom hrál velice důležitou roli třeba při stanovení Velikonoc. Návštěvníci Uherskobrodské hvězdárny se dozvěděli také o prastarém juliánském kalendáři. Meteorických stop si ale kvůli zatažené obloze příliš mnoho neužili. Perseidy bude možné pozorovat zase příští rok, a to i bez dalekohledu.